Takže zdar lidi, chtěl bych vás přivítat u mého nového videa. Jak už jste mohli z názvu poznat, bude se jednat o plnění 15. mise u Heaven na odřečka 260. Samozřejmě všichni víme, co je to za misi. Obdržet, macinkat a nás přijde dohromady 14 000 bodů poškození. Poškození kombinovaného damage. A jak si můžeme všimnout, tak na návod na to, jak udělat tuhle tu misi. Za prvý koupit si Mauser. Za druhý potkat jakýkoliv matchmaking s osmičkama nejlepší, protože osmičky, jak víme, nemají zrovna velkou pené, takže mají problém Mauser probít. Jak jste si mohli všimnout, udává se tu na mapě Redshire. Tady na začátku nějaký spot, já jsem se vydal na svoji klasickou pozici, na střed. Když chceš nacinkat, tak prostě jeď na střed. A samozřejmě musíš mít taky štěstí. A to v téhle bitvě bude docela dost. Tady jsem koukal portily, protože mě mapku neznám. Teďka na začátek dostávám první den od té 54, ale pak druhý už si tam nahodím ten svůj úhel a už to není zrovna jednoduchý pro RNG. Tohle to není jedna z těch mých bitev, kde nacinkám přes 10k nebo podobné čísla. V téhle bitvě se budu soustředit spíš na nastřílení damage, takže nějaký damage tady padat budou. Dobře, T54, jednu ránu proč se nedá, střílí se tam s naším lightem a T54 není zrovna nejsilnější hráč, jak se můžeme všimnout, tak stojí furt na místě, takže rána dobrá. Na začátek 900 jen tak staku. Já když jsem se bavil s Cezarem o Mauzi, tak on říkal, že stáhli tomu tu vteřinu nabíjení, že to nabízí asi nějakých 11 vteřin teďka tuším. Že to je teďka useless. Za mě ten tank je stále výborný, co se... Já jsem koukám a choval. Haló? Haló? Aha, OK, asi jsem byl ve Windowsu, nebo já fakt nevím, co se stalo. Jo, čujem, to jsem byl ve Windowsu, nevím, co jsem koukal, jestli mi někdo zrovna napsal. Tak teďka už si najíždím svůj OP strategický pozice, všímám si, že na levé straně mám Skorpiona, takže úhel, pod kterým budu nalet, bude tak, aby ten Skorpion cinkal, protože na vanu to neprojde. Tady je ta rána, overmatch střechy. Tortoise má overmatch nutelnou střechu, ale málo kdo o tom ví. A když to má takhle obrovský poklop, tak proč nevystřelit do něj. Tortoise zkouší hečka, nevíde mu to zrovna efektivně. A PCR-ko první ráno nevíde, ale teď to je, když není koukám, tak už to sklopí na vanu. Jo, to je rána, kterou já jsem osobně absolutně nepochopil, že to mohl probít na vrchní plát korby, ale OK. Na to se historie neptá. Tady mě už do boku střílí ručko hitama, což doma už může projít, ale taky to není 100% jistota. Zatím se bitva vyvíjí v náš neprospěch, tady prohráváme teď momentálně o 2000 HPček. Už určitě o 2000 HPček a všiml jsem si tady ty isuny. Já si furt nemůžu zvyknout na to, že smazali BL desítku a že to má furt nějaký, že stáhli tu plena na nějakých 260, ale i tak to je docela dost a mohlo by to Mauser potrápit. A jak si můžeme všimnout na mapě, ty tanky tady vzadu, které by mě mohly střílet dozad, tak zatím ignorujou. A jedna rána, co nevyšla na Skorpa. Nahodím úhel, Skorpion, míří, nevyšlo to. A najednou FVBčko se ukázalo vzadu, což znamená, že já prostě musím sjet dolů do těchto prostor, aby mě to FVBčko nemohlo střílet, protože jak víme, tak FVBčko má hrozně vysokou a hrozně vysoký DPM, takže by mě učil docela rychle. A je jako na Reva, ten střílí hity. Ještě bych udělal to samý, akorát bych tam nechala Kirina, vzpomín tím. A nenechal bych se střílet, ale dvakrát penetroval, ne? Jo, dvakrát penetroval do té vany, což bylo jasný, že projde. A můj další úkol tady byl najet si takovým stylem, aby mě ještě nezabili a já mohl si ještě nějakou tu dobu
přehyt, jak jsem vám všiml, tak už tam nacinkáno 5600, což není zrovna málo. Znám hráče, pro který by to bylo až. Stav bitvy začínají naše obracet, hlavně při kempení TDčka tady v této pozici a v této pozici. Počko, nech toho. OK. Sorry, počko mi tady žere botu. Tady máme údese, který brání a teoreticky by mohl spotnout přes těchto tanků. A já tu jsem až moc dlouho. Když si to vezmu zpětně, jsem v této pozici moc dlouho, ale já se bojím, že mi najde Včko dozad. Tak tady se tady furt potácím v té vodě. Tady herek udělal dovou chybu, i když věděl, v jaký jsem pozici, tak tam prostě najel největší pytlík a dostal bombu. Tady i Suna na mě koukala, ale já jak jsem si uvědomil, že má to dělo, tak koukám na něj a nepenetroval. Tak nacinkáno už je 6700 a 5300 damage. Tady mě teďka rašuje údes a tahle ta rána, kterou jsem nepenetroval, byla to moje chyba osobně. A prohrála mi tahle ta chyba možná ještě daleko lepší bitvu, ale ve výsledku mise by byla hotová, kdybych ji ještě neměla. Tady už měla tak akorát perešníka, ten si se mnou pohraje takovým způsobem, nejakým nechceme nikdy od heviny dostat. Doufám, že se video nebude se tak chvíta. Co až tak. Pokud vím, tak bitvu jsem nedokoukával, ale jak si můžeme všimnout, na odražený damage je 6700, nastřílených je 5800, což dohromady dává těžký počty 12500 plus HPčka tanku 3000, což je nějakých 15500, takže výsledek je takovej. Mise hotová, i když jsem tu bitvu nedokoukal, bylo to vítězství, což bohatě stačí i na sekundární misi. Takže co je nutné udělat k misi na Heaviny? Za prvý vyzkoumat si Mauze. I když ty mise jdou udělat i z tanky předtím. S Maušenem nevím, toho jsem v garáži ještě neměl a VK100, s tou jsem to udělal taky. Jak můžete vidět na mém starém kanále, vám hodím odkaz, jak jsem nacinkal s tou osmičkou letu přes 15 000. Pak druhý, dostat dobrou otevřenou mapu proti osmým pírům. A za třetí, ani jeden, ani spojenecký tým, ani nepřátelský tým nesmí mít moc dobrý hráče. Protože ty by nás buď ustříleli, anebo kdyby naši hráči byli moc dobří, tak by zase nemi tým přejeli moc rychle a já bych nestihl ani nastřílet, ani odrazit to dané poškození. Je možný, že jsem udělal chybu s touhletou pozicí na této mapě, že jsem si mohl třeba někde nastřílet víc, ale na to už se historie neptá. No nic, každopádně díky za shlédnutí. Doufám, že jste se bavili, jestli ho můžete dát lajčík, případně odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čus!